Jaké hvězdy koupí Newcastle, kteří přebrali bohatí šejci? V médiích letají jména jako Mbappé, Bale, Sancho a spoustu dalších. Zároveň můžu doporučit náš podcast, který jsme o Newcastle dělali pár týdnů zpátky a lehce přes hodinu jsme tam rozebírali celou situaci Newcastle. Já vám ale v dnešním videu ukážu moji variantu, jak bych tým poskládal a investoval peníze šejků. Já jsem Charlie a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Zároveň můj kamarád Prážo vydal video, ve kterém se 24 hodin stará o Tinder modelky. Odkaz na video máte v popisku pod videem. Teď už ale pojďme na dnešní video. Pro začátek bych rád vysvětlil, že vybudování nového týmu neznamená koupit nejlepší hráče na světě a nějakým způsobem je naházet vedle sebe. Už v podcastu jsme více do detailů rozebírali, jak moc důležitý je správný výběr sportovního ředitele, hlavního trenéra a určitě celková koncepce klubu. Ve finále je to mnohem důležitější z dlouhodobého úspěchu klubu, než přestupy letos v létě. Každopádně v dnešním videu se budeme soustředit právě na přestupy, které by Newcastle mohl dotáhnout letošní léto. V první řadě bych zvolil formaci 4-2-3-1, abych co nejvíce využil potenciál současných hráčů v klubu. A teď pojďme na konkrétní jména. V brance bych žádné změny nedělal. Dubravka je vynikající brankář, zároveň už zkušený a v Newcastle si udělal velké jméno. Z mého pohledu tedy není třeba nic řešit. Brankářský post je vyřešený minimálně na 3 roky dopředu. Co se týče obrany, tak tady už je trochu jiná situace. Jak uvidíte moje přestupy, tak si všimnete, jakým stylem bych se zaměřil na přestupy a jakou bych preferoval koncepci. Na pravého beka bych přivedl Muniera z Paříže. Po sezóně mu končí smlouva, bude k dispozici zdarma a přestože ho nepovažuji za hráče do úplného top klubu, tak přechod Newcastle by to byla ale vynikající posila. Navíc mu je 28 let, takže to není žádný veterán, ale úplně v klidu to může být první volba na příští 3 roky. Takže jednak by ho získali zdarma, ale zároveň by zde nebyla nutnost ho po sezóně okamžitě měnit. Uprostřed obrany bych zvolil Lascelles, současného kapitána týmu, lídra a zároveň velice kvalitního fotbalistu. Okolo něj bych se nebál postavit defenzívu a za 5 let to klidně může být ikona klubu. Je to opravdový vůdce, navíc mu je pouze 26 let, takže může být klidně klíčovým hráčem uprostřed obrany Newcastle. Vedle něj bych uprostřed obrany zvolil znovu hráče s končící smlouvou. Nebyl by to ale Vertonghen, kterého jsme zmiňovali v podcastu, nýbrž Malak Sarr, 21-letý stoper, kterému ale také končí smlouva a byl by tedy k dispozici zdarma. Důvod, proč jsem ho upřednostnil před Vertonghenem, je jednoduchý. Je totiž o 12 let mladší, zároveň jsem přihlížel k tomu, zda Newcastle uprostřed obrany potřebuje lídra. A vzhledem k tomu, že už vůdce má v podobě kapitána Lascellese, tak by bylo už zbytečné mít tam dalšího vůdce. Mnohem větší smysl dává poskytnout šanci mladému Sarovi, který má velký potenciál a kdo ví, pokud se chytí, klidně může být uprostřed obrany a dalších 10 let jako kompany v Manchester City. Nikdy nevíte, ale potenciál na to určitě má a vzhledem ke stavbě kádru by jeho příchod dával větší smysl. Jaký je váš názor na nákup Sara? Koukali byste takto do budoucna nebo byste zvolili raději okamžitou kvalitu v podobě Vertonghena? Dejte mi to vědět do komentářů. I levého beka bych bral z kategorie volných. A do třetice všeho dobrého by byl také on z francouzské Ligue 1. Konkrétně bych jako levého beka vzal Kurzavu z Paříže. V bohatém celku nenastupuje pravidelně a právě Newcastle by pro něj mohl být skvělá příležitost. Jak přestoupit do týmu s velkými ambicemi, ale zároveň nastupovat v základní sestavě. Navíc je Kurzovi 27 let, takže znovu to není žádný stařík, který by sem přišel dohrávat kariéru kvůli velkému platu, ale jedná se o hráče v ideálním fotbalovém věku. Dvojčlenem středu zálohy by zůstal Sean Longstaff, mladý talentovaný anglický záložník, který má znovu potenciál stát se z dlouhodobého hlediska ikonou klubu. Je mu 22 let, má výbornou fyzickou kondici a zároveň má potenciál, aby v klubu hrál dalších 10 let. Postupem času do klubu budou přicházet fotbalisti kvůli slávě a penězům, takže potřebujete mít kádru hráče, kteří klub milují. Byli tu i v době, kdy se nedařilo a nastavují tak určité standardy. Je potřeba v klubu vybudovat nějakou kulturu a to se může podařit právě díky těmto hráčům. Stejně jako mladší bratr Matthew Longstaff může být do budoucna hráčem, který bude příklad pro ostatní a duší nového Newcastle.
Zatím bych mladšího bráchu Longstaffa nechal na lavičce, ale do budoucna zde potenciál určitě je. Jaký je váš názor na podobné srdcaře ve hvězdných týmech? Jsou pro vás důležití nebo preferujete ověřenou kvalitu? Dejte mi to vědět do komentářů. Jeho kolega uprostřed zálohy by byl vlastně první posilou, kterou by reálně museli koupit. Je to hodně odvážné tvrzení, ale šel bych do Rubena Neveše, talentovaný mladík z Wolves. Jeho přestup by byl velice složitý, protože by už dnes mohl jít do opravdového top klubu, navíc ve Wolves má dobré zázemí a jako Portugalec je zde určitě propojení mezi Wolves a právě Portugalském díky Mendézovi, který většině těchto hráčům dělá agenta. Na druhou stranu ale Neves byl ochotný jít do druhé ligy, když mu Wolves představili jejich projekt. Takže si dovedu představit, že na podobnou vize by ho teď mohli dostat v Newcastlu a postavit okolo něj zbytek týmu. Na pravém křídle bych nechal Saint-Maxima, je to mladý fotbalista, stále mu je teprve 23 let a přestože mu v letošní sezóně chyběla větší efektivita, tak v něm vidím potenciál a minimálně jednu sezónu bych mu dal ještě šanci v základní sestavě. S lepšími spoluhráči by mohl herně vyrůst také on. Podobný případ je Almiron na postu hráče číslo 10. Kreativní hráč, který od svého příchodu předváděl nevyrovnané výkony a chyběla mu především produktivita. Na druhou stranu oba to jsou techničtí ofenzivní fotbalisté, což do klasického standardového anglického fotbalu, který Steve Bruce praktikoval, vůbec nepasuje. I proto si myslím, že oba vyrostou s novou filozofií a novým trenérem. I proto bych jim tedy dal šance a nechal je v základní sestavě. V neposlední řadě Almiron navíc může nahradit Matthew Longstaffa, pouze s tím rozdílem, že by ve formaci změnila na 4-3-3, takže variant je zde opravdu více. Levé křídlo zaujme další velká posila, tentokrát už mnohem reálnější. Zahu už přestup do velkého klubu asi minul, stojí hodně peněz a po minulé sezóně za něj velkou částku nikdo nedá. Newcastle by ale mohl a zároveň by dokonale vyhovoval ambicím klubu. Je to rozdílový hráč, který je efektivní, dlouhodobě se mluví o jeho velkém přestupu, ale taky žádný velký klub ho nekoupil. Vzhledem k tomu, že mu je už 27 let, tak nemá na to čekat a právě přestup ke strakám by mu mohl ještě zachránit kariéru. Zároveň by to byla jasná známka, že to Newcastle myslí s útokem na trofé do budoucna opravdu vážně. No a v útoku bych znovu zvolil volného hráče, do čtveřice by to byl znovu hráč francouzské League One a dokonce třetího hráče Paříže. V útoku už ho nahradil Icardi, takže je prakticky jisté, že odejde. Pouze je otázka kam. Cavani určitě bude chtít být hlavní hvězdou a útočníkem číslo 1, což je důvod, proč by jeho přestup do Newcastle dával smysl. Je mu sice už 33 let, ale stále se jedná o top útočníka, který je zárukou gólů. Zároveň by to byla jasná ukázka toho, že to Newcastle myslí skutečně vážně a bylo by to opravdu světové jméno, který v takových případech potřebujete. Stačí jedno, ale Cavani by to splnil dokonale, navíc by byl ještě jeden z nejlepších střelců. Koho byste do útoku koupili vy? Byl by to Cavani nebo někdo jiný? Dejte mi vědět do komentářů. Zároveň mrkněte na Prážovo video, ve kterém kontroloval Tinder modelky na 24 hodin. Odkaz máte v popisku. Stejně tak jako uzavřenou skupinu, kde nás můžete podpořit a zároveň získat extra materiál v podobě uzavřených streamů z fotbalového manažera. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. Kájo, jak se těšíš? Kámo, to se zposral, ne? Já jsem říkal třeba odstavec, ty vole, on tady má ty vole dvě a čtverky slov. Jo, takhle vypadal můj scénář na Newcastle, ale teďka je to Kájo scénář na Newcastle. Můžeš to pro mě přečíst? Můžeš, aspoň. jasný, můžeš. Takže náš fotbalový expert, Kájo. Jak jsi to čte, vole? Kájo, na co jsi chtěl zeptat? Mbappé, vole, co to je, kámo? To je takový kluk, který mu je 20 a je jeden z nejlepších fotbalistů na světě. Fakt? Víš, to nějak mop? Mop? Z televizního toho, vole. A ty fotbalový fanoušci tam jenom, ty vole, tady čůrák. A já, ty vole, je to v pohodě. Já jsem Pražavý, tam vás. Jo, ale můžeš říct, jestli Kájo, nemusíš říkat, jestli jsem já. Okay. Jaké hvězdy koupí Newcastle, kteří přebrali bohatí šejci? V médiích letají jména jako Mbappé, Bale, Sancho a spoustu dalších. Píče, potřebuji pití, nebo umru, vole. Ale víš co? Za to, jak hezky to namluváš, tak to ti pití přinesu. Děkuji. Ale teďka namluvá. A je ty vtipný, ty vole, baví mě to. Jsem hrozně zvědavý na výsledek. Těším se, jak to bude znít. Jsem zvědavý, jak to bude bavit vás, jo? Že to úplně je co jinýho. Má napsaný scénář a bude hrozně vtipný poslouchat
jak Kájo mluví o těch přestupech, že jo? Protože fotbal viděl tak třikrát v životě, až to ještě bylo třikrát se mnou. No, jsem na to zvědavý. Každopádně, hele, jdu mu vzít vodu, sice mi dělá sluhu, ale namluvá to super, takže v tomhle případě jde sluha stranou, jdu pro vodu a jdem se podívat, jak pokračuje. K tomu konci první stránky aspoň. Jo, dobrý. Kolik tam je dvě stránky, nebo tam ještě něco na třetí? Dvě jsou. Myslím, pičo, to mě... Já jsem viděl dvě a říkám, to je píči a teď vidím třetí a to je úplně vajzlo. Víš, kluku, příprava profíka. Dvojčlen středu zálohy by zůstal Sean Longstaff, mladý talentovaný anglický záložník, který má znovu potenciál stát se z dlouhodobého hlediska ikonou klubu. Je z toho možná nezal, tak se jsi frér, bo. Díky. Podobný příklad Almiron, co to kurva zase je, kámo. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.